Poskupici přibylo další sportoviště, a to konkrétně tenisové kurty. Tenisová sezóna nemohla začít lépe než otevřením areálu a tenisovým turnajem, kde se zúčastnilo 18 žáků. Kurty jsou určeny pro závodní tenis a samozřejmě i pro širokou veřejnost. Udržuje je město společně s tenisovým oddílem. Je to zahájení a otevření celkové sezóny, takže se budeme těšit na návštěvu vlastně ostatních lidí, kteří budou mít o tenis zájem. Vybudovalo se tady 5 kurtů, jsou tady 4 normální dvorce plus centrální dvorec, z kterého jsme teda šťastný, ten teda ještě není dodělaný. Má tam přijít ještě tribuna, která bude pro ty maminky, aby se mohli koukat, jak ty jejich atletisti hrajou. Samozřejmě budeme rádi a přivítáme každého dalšího člena nebo zájemce o ten sport. Samozřejmě budeme dělat nábor na podzim pro další rozšíření toho tenisového klubu. Tak dále bych chtěl poděkovat samozřejmě městu Úpici za přízeň teďka sportovní činnosti. A myslím, že se vybudoval krásný areál pomocí firmy Maratonstav, s kterou teda jsme byli dostatečně spokojení, který vlastně udělali maximálně pro to, aby se už mohlo začít hrát letos. Provozní doba areálu je určena správcem a veškeré ostatní informace se dozvíte na internetových stránkách Tenis Úpice. Město se rozhodně nemá za co stydět. Areál je vybudován na krajské úrovni. Můžeme zde najít i zázemí, kde se nachází šatny, sprchy, toalety a i menší kuchyňka. Všichni, kteří tady sem přijeli se podívat z toho Hradce nebo z Pardubic, tak byli udiveni, co to město vytvořilo a za peníze města. Takže ti patří velký dík opět zase městu Úpice. My jsme vlastně ukončili mistrovskou část sezóny, kde se závodní tenis je od 1. května do 30. června. A teďka vlastně začíná doba prázdnin a přípravy na další rok. Za zmínku určitě stojí i výkon žákovského manšaftu, který skončil na 3. místě. Veteráni, kteří se umístili na 5. příčce v krajském přeboru. Co říkáte na nové tenisové kurty? Jsem tady poprvé nebo podruhé, ale líbí se mi to tady. Je to tady pěkný pro ty děti, opravdu pro veřejnost, jo, dobrý, hezký, jsem spokojený. Hraje tady vnouček, tak paráda. Tenisové kurty se mi velice líbí, je tady konečně prostor, kdy můžeme trénovat, zlepšovat se. Jo, dobrý, je to tady hodně moderní a dobrá antuka. Tak sportu zdar pro televizi S, Kamila Gočtajnová.